Centrálo, potřebuju Alfu 3 a Alfu 2. Alfu 3 a Alfu 2. Na kolena. Centrálo, kde je Alfa 3 a Alfa 2? Alfa 3 a Alfa 2. Alfa 1, Alfa 2 je na cestě a Alfa 3 má problémy. Centrálo, ztratil jsem žlodě. Jsem tu, kde? Co se stalo? Spoutaný mi utekl. Centrálo, kde je Alfa 3, Alfa 3? Alfa 1, Alfa 3 je za rohem. Jsem tu. Jaký je stav? Utekl. Tak jste blbý, jak vám mohl trhnout. Dobré, já jsem vydrhl. Odpoutáš mi, prosím? Jasně. Dobrý, mám ty peníze. A zbraň. Vyšleme drona? Zavolej na centrálu. Centrála, vyšlete drona na lokaci zlodějů. Dobře, vysílám drona. Dron už letí. Jo, jasně, chápem, jdeme. Dron. Centrálo, nejsou tady, kde jsou? Běželi na západ. Rozumím, běžíme tam. Běž. Ticho. Opětujte palbu! Kryj mě! Kryju! Jau! Záchranná akce, šafo, kryj nás! Jo, běžím. Postřelil jsem ho, běž! Dobrý, jenom to škráblo, zvládneš jít? Tak jdeme. Jdeme. Jdem pro ty sráče. Pojď, policie, ruce nahoru. stůj, nehýbej se, pouta, dej ruce za záda a nehýbej se. Už jsem, tady je. Hej, Ven. ruce nahoru. Polož zbraň. Na zem. Pojď sem. Batoh dolů. Dolů. Máš? Na záda. Máš? Centrálo, pachatelé zajištění. Stávej a jdeme. Pomalu. Tady. Tady pomalu. Jdeme. Máš ho? Jdeme. Centrálo, pachatele zajištění a důkazný materiál zajištěn. V hlavních rolích policajti Marian Šober, Jakub Šafarčík a Nikolas Honěk. Zloději Max Ondra a Robin Vinárek. Kolem jdoucí Eliška Čechová. Hlas centrály Amálie Birtusová. Kamera všichni. Scénář všichni. Střih Max Ondra. Vyrobila FTV Branka Opavy v roce 2024. Partneři nikdo.